Když jste zmínila majitele pana Pražáka, jak to vlastně funguje na vašich poradách představenstva, on sám je velkým hokejovým fanatikem a fanouškem, má taky tendenci promlouvat třeba do strategie sportovního úseku? Tak my s ním samozřejmě všechny podpisy a nové hráče konzultujeme. Vlastně je to, já bych řekla, že to je úplně standardní u majitele. Je teda pravda, že pan Pražák, jak jste sám říkal, tak hokej hraje. Hraje ho stále, vlastně teď vlastní i Letňany, takže to je jakoby fajn. Letce. Letce, přesně tak, Letce. Takže je to fajn vlastně, že to takhle jakoby funguje a vlastně obul. Do toho hokejového prostředí se opravdu jako obul jakoby s velkou vervou. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.